Ahoj, dnešním hostem bude zajímavá žena, která je spisovatelkou, je spirituální koučkou a taky numeroložkou. Takže dnešním hostem bude Monika Bentapet. Moniko, mohla byste se mi trošičku uvést, co vy vlastně děláte všechno? Já vlastně, mimo to, že jsem maminka, jsem i spisovatelka a spirituální a korporátní koučka a zabývám se numerologií. A co znamená to spirituální? Koučka, vím zhruba, co je, ale co je spirituální? Spirituální, on každý na to má svoji definici, svůj názor, svoji verzi. A já to vnímám tak, že vlastně my všichni si máme uvědomovat to, že máme nějakou negativní, když to tak řeknu, stránku nebo nějakou věc, nad kterou se sami nad sebou zamýšlet, tak ji najít, zpracovat s ní a potom pro mě to znamená to, že vlastně si uvědomím, že nemusím okamžitě poslouchat v každé situaci moji první reakci, a vlastně impulzivně nějak reagovat, ale naučit se mi takový jakoby odstup a nadhled a vlastně nějakým způsobem být schopný si uvědomovat to, že nemusím pořád jenom se všema bojovat a že vlastně můžu v klidu proplouvat. Tak tohle z mýho pohledu je spiritualita, podle které já vlastně jakoby nějak fungují. Oni, ještě, že vás pak se mě zeptáte, oni totiž jako hodně lidé si myslí spiritualita, že pořád jenom jako se nějak meditujete a že chodíte bosí a že vlastně jíte jenom tu rýži a máte na sobě jenom nějaký bílý hábit a vyzýváte pořád někde nějaký, já nevím, světlo boží, ne, že jo, když to tak řeknu, nebo nějaký duchy, nebo já nevím co. Absolutně. Já to takhle absolutně nevnímám, já jsem velmi spirituální člověk, nebo si to o sobě aspoň myslím, ale takže maso jím. Jsem já spirituální člověk? To musíte vědět vy sama o sobě. Já si myslím, že jsem. Ale chtěla bych... to musíte toho, vědět vy? Podle toho, co říkáte. Někdy jsem. Ale jestli zrovna tohle, třeba jak říkáte, není ten pohled takový ten jakoby s odstupem, který nám tady trošku chybí. Možná proto je tady teďka ta situace taková vyostřená ohledně. Jo, já si myslím, že jo, já jako ta spiritualita, já to taky vnímám, jako že to je takový to probuzení se, takový to sklidnění se, takový to, že půjdu si za svým cílem, ale v klidu, s rozvahou, budu se soustředit, nepotřebuju u toho ubližovat ostatním, nepotřebuju zesměšňovat ostatní, nepotřebuju okrádat ostatní, nepotřebuju prostě dělat kolem sebe negativní vibrace, emoce, že jo? A vlastně jít tam, kam chci, plnit si ten svůj sen, který vlastně nějakým způsobem přispívají do té společnosti, ale jdu jakoby v klidu. Nepotřebuji pořád. Nepoškozovat a nebo nefixovat se na pomoc toho okolí, ať už prostě tak, že se od nich odrazím, takže je třeba budu ponižovat, anebo je nějakým způsobem využívat, ale prostě si... Ano, a můžu, ale jako já můžu požádat, že jo, o pomoc, nebo prostě v klidu a jdu, ale opravdu, jak se říká, jako ne, že budu sekat hlavy kolem, nebo prostě si prosekávat natvrdo tu cestičku, jenom abych já potom někam došel a bušil se u toho do prsou, to jako úplně ne. Takže pro mě jako spiritualita je to, že si vlastně jdete za svým, ale v klidu, s rozvahou a po cestě spíš pomáháte, než ničíte. Mě, Moniko, překvapilo, když jsem koukala na nějaký rozhovory s váma, že se vás jako první hodně ptají na původ. Mně přijde, že vlastně, nebo možná to takhle vnímám jenom já, ale přijde mi, že jako ta naše společnost, když to řeknu, už je tak jako namixovaná, jako snad vás to neurazí, že prostě už mi to přijde běžný a jako furt prostě připadáte někomu tak jako exotická, že se vás musí zeptat na původ.
No, abych řekla pravdu, tak je to čím dál tím méně. Samozřejmě, že před pár lety mě zastavovali i na ulici právě, a nebo v tramvajích, nebo takhle se mě jako ptali, ale v dnešní době čím dál tím méně, jako v Čechách. Aha. Ale zase, když jsme někde v nějaké jakoby menší společnosti, tak se občas někdo přiblíží a zeptá se. Jo. Ale hezky, jako ale není takže... na tom nic jako nehezké. Není to, že by vás to prostě nějak urazilo, nebo vám to pak bylo líto? Ne, vůbec ne, naopak většinou lichotí, takže to je v pořádku. Takže se ta společnost malinko teda v Čechách jako zlepšila, protože to jsem slyšela, tak vy jste emigrovala. Ano. Protože paní Tabetová, nebo Monika budu říkat. Monika. Monika nežije v Čechách, žijete v Itálii, že jo? Ano, mezi Itálií a Španělskem. Mezi Itálií a Španělskem. Takže na severu Itálie a na jihu Španělska. Jo. Takže se prostě užíváte sluníčka, palmy, moře a tak dále. No, ale vy jste právě emigrovala kvůli tomu chování tady v Čechách těch lidí. Je to tak? Ano, ale je to víc než 20 let, takže ono opravdu potom, když jsem nějak, po nějakém čase jsem, se sem začala vracet, tak se ta situace jako výrazně opravdu změnila. Ale jeden z důvodů byla tady tahle věc. Tohle no. Že se prostě nechovala hezky. A vy jste původně právě žila na Moravě někde, v nějaké vesničce. Ano, na Moravě. Tak to je prostě tam opravdu, asi to byl mazec. Já vím, protože já sama prostě jsem taky zažívala tyhle věci na základce. Prostě lidem vadí, když jste jiný, když se nějakým způsobem odlišujete něčím. A je to jedno, jestli vzhledem, nebo uvažováním, nebo názorama. Tak mají neustále potřebu jako toho člověka vyčleňovat ze společnosti. Máte taky ten pocit? Jako, opakuji, dřív ano, ale teďka mně připadá, že opravdu, když teďka se vracím jakoby do Prahy, tak se skoro ani česky už nikde nedomluvím. A to je, to je takový jako hodně zvláštní. Když třeba jdu tady kolem IPáku, jak se říká, že? A zháněla jsem minule barevné papíry na nějaký kurz a chtěla jsem se zeptat, kde je nějaká nejbližší papírnictví, protože já ještě si ráda povídám s lidma na ulici právě. Samozřejmě, že jo, každý si může vzít telefon a podívat se na adresu, ano, a jít podle navigace, ale já jsem si říkala, když už jsem tady, tak si užiju té češtiny a zeptám se někoho a tak jste se bála, že tohle dělám jenom já, že se dávám do řeči jako cizíma lidma. Ne. Až čtvrtý říkám... teda, první jako se lekli, druzí. Že paní Máju, třetí anglicky a já jsem si říkala, tak anglicky jako dobrý umím, ale raději bych chtěla česky. No a pak jsem se viděla takovou babičku s dědečkem a říkám, tak ti jestli nebudou mluvit česky, no a tak jsme si hezky popovídali, ještě mě doprovodili a bylo nakonec, to super. Nakonec jsem netrefila na češtinu. Jako je pravda, že tady toho se taky všímám. Tak nevím, jestli to je dobře, ale tak ono vždycky v těch metropolích to tak prostě bývá. Je to tak, no a vlastně Praha je čím dál tím větší metropola, čím dál tím víc opravdu mezinárodní a už je to jinak než před těmi 20 lety, to opravdu. No a vy se zabýváte, co jsem se dozvěděla, tak se zabýváte numerologií. Ano. Počítáte z čísel všemožné věci. Ano. Ale než se k tomu dostaneme, tak jak jsem na vás narazila? To bylo právě u nějakého videa, které prostě jste publikovala asi před měsícem zhruba někdy. Kdy po vás chtěli, protože u nás je tady teďka ta obrovská jako honba na toho prezidenta, kdo to nakonec bude, je to tady úplně jako brutální ta atmosféra, to jste se asi všimla. Jako všimla jsem si, ale já to prožívám tak zvláštně, že mě se to jakoby jako netýká. Jako pozorovatel. No. Ale to je taky zajímavý, že taky zajímavá zkušenost. Je to velmi zajímavá zkušenost, protože to vidíte, jak ono se to tam jako mele a vy jste tak jako bokem a v klidu. A dá se z toho spoustu věcí jako čerpat a učit se, že ano, ty lidi, jak se ty lidi najednou ukazují, v jakých světlech, že jo? Absolutně, je to neuvěřitelné, že oni vlastně si neuvědomují často lidé, že vlastně oni se odkopou tím, co říkají, co napíšou, jak se chovají. A neuvědomují si třeba, že na těch sociálních sítích se opravdu, jako to už tam zůstane navždy, jo. A když pak někdy někdo nějak se bude chtít jít podívat, no tak najde, že někdo něco nějak řekl, napsal, no a už to jako ty je. Ty emoce prostě už se jako... Je lepší si myslím vždycky napočítat do 10. A zkusit to několikrát jako v hlavě jako přepočítat, jestli se to vůbec jako má tohle to vypustit. Napsat nebo vypustit.
To je pravda, že možná i já bych někdy mohla. To platí pro všechny, pro mě. Platí to pro všechny. Ano. A co bylo na tom videu? Mě zaujalo, protože vy jste říkala, že vás nějaký český magazín. A tak možná nemusíte říkat jaký, a možná spíš řekněte, o co se jednalo, že vás požádali zkrátka, abyste vypočítala ty čísla, tu numerologii. Tehdy ještě byly ty tři jakoby největší kandidáti, ano. Čili Nerudová, Pavel a Babiš. Ano. A abyste prostě na ně vypočítala z jejich data narození nebo ze jména. Ano, já počítám podle data narození, ne podle jména. Tak abyste prostě na ně vypočítala charakteristiku, nebo jestli by mohl ten, nebo... Jestli bych mohla napsat pár řádků. Ano. 4-5 řádků. Ano. Tak jsem teda jsem na to sedla a vypočítala jsem tabulky podle tabulky, co používám já. Tajné moci čísel jsem pojmenovala jako tady ten způsob, který používám. Tak jsem jako vypočítala tabulky a sepsala 4-5 řádků. A dala jsem to do takové hezké formy, kde vlastně na každém jsem dala nějaký to pozitivu. Na každém jsem dala nějakou tu věc k zamyšlení. Čili snažila jste se o objektivitu, což u nás tady, jestli jste se všimla, je to jako vzácnost. Ano, je to právě vzácnost. A hlavně jsem tam napsala, že se nepřikláním na žádnou stranu, že nemám žádné preference a že vlastně se o politiku nezajímám. A odeslala jsem článek. No a to byste se divili, co se stalo. Co se stalo, kolik jsem dostala e-mailu, telefonátu, úvah a že jako to, co mě úplně nejvíc jako překvapilo a zarazilo, bylo vlastně to, jestli bych to nemohla nějak upravit. Aha. A já jsem úplně, jsem ve mně jako hrklo a říkám, co jak mám upravit, vždyť jsem tam vlastně byla i hodná, slušná, ale evidentně to bylo asi nějaké moc pravdivé. Nebo to moc objektivní. Nebo moc objektivní, nebo opravdu, a bylo to zajímavé, protože jsem vlastně byla vyzvána k tomu, abych udělala nějakou autocenzuru, jako cenzuru, takže jsem z toho byla tak rozčarovaná, že jsem právě udělala i to video, no a nakonec jsem se teda rozhodla, protože mě to bylo doporučeno z různých, jakoby, kanálů a různých zajímavých, jakoby, lidí, co znám v České republice, že raději nic publikovat nemám, takže jsem vlastně napsala. A jako jak to zdůvodnil, že raději nepublikujte, že by vám to pak mohlo uškodit, protože vy jste napsala knihu, tak ano. Třeba při té prezentaci ty knihy. Ano, že by to mohlo jakoby uškodit a potom na druhé straně, že vlastně numerologie nebo ta práce s těmi čísly je opravdu starobylá nauka, která opravdu funguje a existuje, jako můžou být lidi věřící, nevěřící, to je jedno, to každý ať si vybere, to já nikoho přesvědčovat nebudu, ale fakt existuje tisíciletí a takové, jak bych to řekla, organizace a nebo takový ti nejvyšší v vozovkách se podle téhle staré vědy vždycky řídili, i když se o tom neví, a měli vždycky po boku nějakého člověka, který rozuměl do hloubky číslům a vlastně viděl i tu hloubku vlastně a z druhé strany to číslo, že jo. A evidentně to bylo asi tak moc pravdivé, i když jsem to napsala tak jakoby vtipně, že mě řekli raději ne. No tak samozřejmě mě to a nakonec začalo, jsem teda napsala, že teda souhlasím, že absolutně nemůže článek vyjít. Tak mě samozřejmě začalo zajímat, já doufám, že se to třeba dozvím, až to vypneme tu kameru, co tam bylo konkrétně. Až vypneme kameru ráda. Tak jo, tak potom mi to řeknete, mi to prozradíte. Takže mě by to zajímalo, ale zkrátka to teda nakonec nevyšlo. No tak takhle to je u nás tou svobodou slova, ale to my samozřejmě víme, zejména moji diváci to znají. No a potom... Překvapilo mě to, aby byla upřímná, jako hodně. No a vy nám teďka, takhle můžete nám říct jako nějakou stručnou tu charakteristiku těch kandidátů dvou, který nám teďka zůstali aspoň jako? Ne já, to, si myslím, vám, já si myslím, to, že, vám... já si myslím, že toho najdete hodně online. No já jsem právě, že vůbec nic nenašla a to musím říct, že já mám takový rezervovaný přístup ke kartám a mám z nich hodně velký respekt. A ano. Třeba vůbec k věštění jako vůbec. A snažím se tomu i jakože tak trošku vyhýbat. Neříkám někdy, když se dostanu nějaký svízelný životní situace, tak vyhledávám ty karty a snažím se samozřejmě najít nějaký východisko. Ale můžu vás hnedka zastavit. No.
karty a numerologie, to je, jak se říká, nebe a dudy, za prvé, a za druhé, já absolutně, ale absolutně nevěštím, absolutně nepředvídám budoucnost, nemám křišťálovou kouli a nehladím ji, kočka mě tady nesedí na rameni, černá, která, no, ale jako nemám ji tady. Takže já nejsem jakoby, že bych věštila. Je to už jenom říkala, popis situace. Čáry, máry, pod kočáry, fuk. Ne, ne, to absolutně. Numerologie je nauka, která funguje, která existuje. Vezmou se čísla, vezmou se datumy narození, vezmou se datumy události, vezmou se datumy založení firmy, vezme se číslo popisné domu, vezme se číslo mobilního telefonu, vezme se číslo... bankovního účtu, vezme se číslo poznávací značky a na základě toho se dají vypočítat konkrétně věci. Mm-hmm. A potom jednou, jak se vypočítají, tak se dají interpretovat, nebo se vlastně podívá na tu druhou stránku té věci. Mm-hmm. Ale bohužel, tohle se neučilo. Já věřím, že za pár let nová generace to pochopí, že je zbytečné se obracet nebo někde nějak koumat a vymýšlet někde něco, abychom se o sobě víc dozvěděli, když vlastně tady tahle starobylá nauka, která je tady 3-4 tisíce let. Takže pozor, to není věštění, já to už si jako od toho dávám jako ruce pryč. Rozumím tomu teda, že to je popis té situace, ale jako vidíte v číslech prostě, už jakoby... Toho, ano. Co prostě je. Ne to, co bude, ale vy to, co vidíte, tu charakteristiku. To, co je, a vlastně, když se bavíme, protože numerologie ji rozděluji do čas, jako období, ty základní, tam můžeme jít do hloubky, ale čas a charakter. Jo, to je taky jako fakt, vypadá to jako taky jako abstraktní, ale dá se to absolutně uchopit, když se to člověku potom vysvětlí a když člověk potom začne jako nad tím přemýšlet a jde trošku víc do hloubky, tak je z toho úplně unešený, protože začne tam objevovat pravdy a hlavně, já vždycky říkám, odpovědi na otázky. Jo, takže to je... A vy máte v té vaší knížce, můžeme ji klidně ukázat. Můžu. Tam je nějaký, jsou instrukce, jak tu numeru, jak je to tam takhle blíž? Jo, to nechám na vás. Ano, jmenuje se to teda Tajná moc čísel. Tajná moc čísel, vaše datum narození není pouhá náhoda. To já si teda myslím, protože moje datum narození mě ovlivňuje všude prostě a má pro mě takovou jako zvláštní, bych to řekla, hodnotu. Jako, a taky od něj odvozuju spoustu věcí. Ano. A proto jsem se vás teda i taky na to zeptala, nebudeme ho tady říkat, nebo můžeme to říct, můžeme, nemusíme říct. Jako vaše dom narození, no, tak no. Jste dáma, tak to... Tak... Jako rok nemusíme říkat. Nemusíme. No, ale ten 5. únor, ta 5. a ta 2. teda. Tak já jsem se tak jako, protože jste se mě právě na to ptala, jestli bych něco řekla, tak za prvé, to není jako legrace. Když někdo jde k numerologovi a nechá si jakoby číst datum narození, že jo, takže to není, řekněte mě něco, to je taky klasický, jo, vidíte numerologii, 26.3.74, tak mě něco ale řekněte. Ale to z vás jako dlouho no, jasně. No, já říkám, moment, to takhle jako nefunguje. Jo, když takže já... to není, že si vezmete takhle hned to číslo. No to je, já jako to jo, musí... já nemusím už skoro se ani vlastně dívat pořádně na ty čísla, mně se stačí podívat na člověka, já jako vím, ale když mi pak řekne, kdy je narozený, tak se, já říkám vždycky, jak kdyby se to takhle jako by rozbalilo a vlastně ten dárek, protože já říkám, že každý z nás je takový zabalený dárek a když já vidím to, jako ty čísla, to je jak kdyby taková ta stužka pomyslná, co se jako rozváže a začnou lítat ty papíry a otevře se ta krabice a já najednou vidím dovnitř tu krásu, co tam je, ten dárek, to překvapení. Všichni jsou krásní uvnitř. Jako, a to je právě ta otázka. To se bál, že to je právě to je u právě, mě, to je, já právě ne. To je právě ta otázka, protože ještě se vrátím k té otázce, jak jste mě říkala, předtím, mohla byste jako něco říct teda o těch kandidátech a v té knížce to je napsané, tak jestli někdo chce vědět úplný základy, tak si může pořídit knížku a sám vlastně si vypočítat. Protože já tam vlastně dávám takový recept na ten základní přístup nebo výpočet jako a vlastně i vysvětlení, co to potom znamená. A kdo bude chtít, tak ať se na to jako podívá sám. Ať se na to podívá sám, ale budete jako překvapení. No. Jo. Takže vám doporučuji čím dřív.
No. Aby jsme nebyli překvapení, dobře. To ale začíná, jestli teda chcete o těch číslech. Mě to začíná teda čím dál víc zajímat a já si tu knížku koupím, podívám se do ní a já vám to vypočítám a pak vám to řeknu, co tam je. Jo, až takhle, jo. Dobře, ale budete to vy. Já tady mám jenom knížku. Ale teda o vás, jako jednu věc, co vám chci říct, co se jako takhle může když říct. Když tak to vystříhneme. Ne, je to, že vy vlastně, když se to sečtete, úplně ta základní, taková ta lehká úplně numerologie, protože já pak říkám, že se jde do hloubky a pak už je to taková ta vyšší dívčí, jo. Ale když se na to podíváme, tak já nevím, jestli jste někdy se zkoušela sama počítat vaše datum narození, tak vy jste trojka. A to znamená, že obrovský dar komunikace, takže to vlastně není náhodou, že vy vlastně se snažíte neustále vykomunikovat to, co cítíte, to, co vnímáte, ale rada je, že byste měla vždycky si uvědomit, jakým způsobem komunikujete to, co chcete, protože na základě toho vlastně budete mít úspěch, anebo ne. Jo, takže to je jenom úplně taková, jako, jak bych to řekla, takový jakoby prášek, úplně na vrchu, taky jako to. Jinak se tam toho dá vyčíst jako spoustu, jako... No o každém jedinci já vždycky říkám, že se dá mluvit týden, minimálně, aby se analyzoval, aby se vysvětlili věci, aby se, protože víte, já nemám ráda, když jenom vám někdo něco řekne, no tak vy jste takovej, ok, dobře, a co dál, dá se s tím něco dělat? Takže z mého pohledu právě správná analýza je ta, že jako ano, podíváme se spolu na to, jací jsme, přiznáme si naše silné stránky, pochválíme se a potom zjistíme ty slabé a pak na těch slabých se snažíme pracovat a nějakým způsobem jakoby vymodelovat, zlepšit, aby se změnili v ty silné. Takže jako rady, že jo, nebo konkrétní, praktické, aby to člověk mohl aplikovat a začít ten svůj život fakt měnit k lepšímu. A vy tedy, krom té numerologie, děláte ještě, jestli tomu jsem správně porozuměla, kouče, takového toho motivátora. No, jako coaching dělám vlastně na základě té numerologie, jo, že jo? Takže vám to máte k tomu, to je prostě společný. Vy si s tím pomáháte navzájem a jako můžete takhle toho člověka posunout tam, kam by chtěl. Ano, vám to rozkryje vlastně i tu cestu jeho. Ano, ano, ano. Takže já vlastně jako dělám, já píšu knihy, že jo, tady je vlastně třetí kniha. A potom vlastně na základě té numerologie dělám coaching, ale nejenom osobní, firemní. No, úplně to mě otevřelo a začala bych tam listovat. Mě zajímá, jak to tam je rozepsané. To tak jako... jako je, líbí se a prodává se dobře. A mám z toho radost, že jako lidem opravdu přináší přidanou hodnotu, že jo, do těch životů. A je velmi zajímavé, že občas, když se někdo koupí, tak... mě píše, prosím, mě to vůbec nesedí a toto já říkám, hlavně v klidu. Přečtěte si to znovu. Ten velký problém, ten klid je teďka hrozně velký problém tady jako u nás prostě najít, jo, ve všech těch lidech. A vy jste teď přijela do Čech, protože tady chcete trošku zpropagovat vaši knihu o těch číslech a máte tady taky nějaký rozhovory, nebo co všechno teď? Jste tady týden? Já jsem tady týden, zítra už odlítám a vlastně jsem začala do Čech jezdit zhruba od září, ale kniha už vyšla, je to díl. A potom se stalo to, co se stalo, že svět se tak trošku zbláznil, no takže ono se to tak pozastavilo, no a vlastně teďka se kniha nějakým způsobem hodně rozjela a já jsem sem přijela, protože jsem měla pár rozhovorů, že jo, pár lidí už si tak jako všimlo a měla jsem i nějakou přednášku, zatím to dělám tak jakoby ve víc takových rezervovaných jakoby situacích. Ale už v listopadu jsem měla jeden kurz v Praze větší a teďka, můžu to říct? Můžete. Fakt? Cokoliv. Tady to je 11. svobodný médium. Super. Můj kanál. 11. března v Praze budu mít, to je sobota, od rána od 9 do večera do 6 do 7 kurz, kde vlastně budu učit tady tento způsob, co dělám, ale ve vztazích.
Takže protože, jak jste říkala, že v dnešní době je ten klid a že vlastně se děje to, co se děje a pořád chaos, tak já jsem přesvědčená právě, že to je o tom, že jakoby lidi mezi sebou neumí úplně moc komunikovat a hlavně... To jsme se teď říkali mimo kameru, ta komunikační bariéra ta je strašně bariéra. Moc mezi lidma a já to vnímám tím možná, jak říkáte, že teda já jsem zase až moc komunikativní a že prostě nemám problém fakt oslovit kohokoliv na ulici a na něco se ho zeptat. Proč někteří ti lidé se bojí mluvit? Nebo dokonce pozdravit, jo? A to je taky už taková moje obsese, já o tom často píšu právě třeba na Facebooku, že prostě vidím lidi, kteří pozdravíte a oni vám odpovědí úplně jako tiše, úplně dobrý den, nebo vůbec, nebo se radši nepodívej, protože co kdybyste neodpověděl, kdyby oni pozdravili první, pro někoho to je naprostá fobie. Je to velmi zvláštní a já to tady vnímám velice, protože umíte si představit právě... Itálie. Jo, no. To jsem právě chtěla ještě, protože Italové, Španělé a všichni tyhle ty jižní národy, Řekové. My se pořád líbáme, ano, obýváme. Ale oni zdraví na dálku, oni zdraví z okna, oni mávají prostě jako ano, úplně, ano. To je úplný opak tady toho. Ta mentalita je naprosto jiná. Já vím a já jako upřímně řeknu, že mě je to trochu jako líto. Je mě to líto a z toho důvodu já aj jako cítím a vnímám, že sem mám jezdit, nebo že ono mě to teďka sem jako táhne, že ty rozhovory, ten kurz. Vy se tady jdete vymáchat do toho. Ale to ne, to právě naopak, to právě naopak. Já jako se snažím tady chodit a usmívat se a zdravit a objímat. Jo, takže rozdávat, vy to berete pozitivně. Absolutně, že tady jdete absolutně, jako tu komunikativnost a trošku... A povzbudit a dát naději a říct, že to je v pohodě, to bude dobrý a to zvládnete, usmívejte se a buďte spolu a pomáhejte. Hejte si. Takže já jako to vnímám tak jako, já vždycky, když sem přijdu, já absolutně máte pravdu v tom, co jste řekla, že oni jsou jako tady jakoby lidé takový jakoby seklí, schovaní, ale jako nedivme se, že jo, co si vlastně český národ prožil. A potom, já jsem nedávno četla takovou zvláštní... No ale vy řeknete, český národ si prožil, ale tak vy máte taky nějaký původ. Já mám taky nějaký předky prostě někde na jihu, ale ti všichni lidi si taky strašně užili. Hrozný věci a léta válek a to, ale prostě jsou otevřenější. Já si myslím, že to tím úplně nejde. A já vám řeknu, čím to taky trošku no. Je, protože já jsem vám chtěla říct, právě jsem nedávno četla článek, že v Čechách 168 dnů v roce nevyjde slunce. Ale jako budete, jako třeba já je vím, to vtipný, já to, jo, ale je to strašně vtipný, já to cítím, jako protože to mě to fakt... mě chybí to Dčko, mě to chybí. Úplně neskutečně. Jako a věřte tomu, že když někdo žije tam, kde opravdu jako je víc slunka, víc toho světla, díl světla, tak to má vliv na ty lidi. Takže já jako bych nechtěla jako český národ házet do jednoho jako pytle, oni jsou všichni taky, to není pravda. Jsou právě i lidé, kteří, na který jako by to počasí nepůsobí. Ale jsou lidé, na který to působí jako hodně. To je trošku jako právě o síle toho charakteru každého jednotlivého, jak se toho s tím jedince, dokáže vypořádat. Jak se vlastně dokáže vypořádat s tím, co na něho působí zvenčí. Že jo? A jsou opravdu lidi, kteří se nechají ovlivňovat úplně vším zvenku. A právě jsou tak jako rozhoupaní a vůbec nejsou jakoby v tom svým středu, že jo? A pak jsou zase ti, kteří ať se děje, co se děje, tak si jdou tou svojí cestou a oslovují lidi na ulici a ve výtahu, že jo, já nastoupím do výtahu, když to má víc než 3-4 patra, jsou tam 3 lidi, tak vycházím vždycky slavnostně s úsměvem a s vizitkama a vlastně se všichni už známe, že jo, to je takový, ale jako, to je fakt jako od srdce, je to velmi zajímavý a vždycky a i ty lidé si mezi sebou jako seznámí a často se stane, že vlastně v tom výtahu řeknou, jo, vy jedete za mnou. No dobře, já jsem si zrovna odskočil, víte, a už začnu třeba nějakou tu business schůzku v tom výtahu, jo. A to je takový, mě to velmi baví, takový to otvírání neustále. A bezprostřední je to prostě neplánovaný, je to ano, lepší, ano. No. To znám taky. A ještě jsem právě chtěla říct, že jste říkala, co tady budu dělat, teďka mě zrovna pozvali na festival Evolution, co bude v dubnu. Dubno. Budu přednášet i tam, takže jako, jo, ono se to tady tak jako hezky jako rozjíždí. Všechno. Rozjíždí. A vy jste říkala, že ten svět se teďka trošku zbláznil, tak ono v mnoha směrech, že jo? V mnoha směrech. A samozřejmě nejhorší asi ta válka teďka, která prostě nás ovlivňuje. Já jsem myslela, jakože
Ono těch válek je ale hodně po světě. Ono jich je hodně, jako je hodně, ale u nás tady prostě naše současná jakože vláda, nebudem se pouštět do politiky, ale prostě nás do toho jakože neustále zatahuje, neustále nám tvrdí, že tohle je špatný v důsledku toho, že my musíme pomoct tady, takže se nám ubere tady, lidi jsou naštvaný, takže u nás tady to hodně rezonuje, ta válka já na ty Ukrajiny. No. Ukrajině, ať přesně jak říkáte, těch válek je mnoho a na některý se úplně zapomnělo. Válka v Sýrii vůbec neskončila, jo? No, to jsem tady taky jako říkala. Takže to jsem překvapená, že to takhle říkáte, protože to opravdu jako, tak už se nedivím, no, že vám neprošly některé ty věci. Takže jak byste to, nebo vidíte v těch číslech nějakou radu, nebo vůbec třeba vás jako člověka takového otevřeného napadá, jak to změnit ten svět, jak ty lidi prostě to mají třeba začít vnímat, aby jsme prostě nežili tady v takovém teďka jakoby útlumu a v takovém steku. Hlavně strachu. A steku a strachu. Strachu. No ono jako, já jsem fakt jako takhle malinkatá na to, abych dávala radu, jak změnit svět, to jako opravdu... To asi ale jako těžko, ale to vnímání to lidí, co... protože mě strašně ta situace, ještě pardon, já strašně skáču do řeči, ne, já to vím a strašně se rozvětvuju, jo, ale prostě pořádku. Já to potřebuju říct. To vnímání lidí mě strašně drtí poslední dobou a jak, ať říkáte, jsme takový pozitivní osoby a prostě komunikativní, jsme schopni o všem mluvit, tak mě to opravdu kolikrát úplně sebere veškerý vítr z plachet, tohle, jak se ty lidi teď chovají tady. Jak teda jim jako ukázat, ať prostě vnímají tu realitu jinak, ať se bavějí s druhýma, protože to, že se budou rozdělovat názorově a řeknou, my jsme lepší skupina, vy jste horší skupina, to přece vede jenom jako do pekla, že jo, prostě. Samozřejmě, to a no tak co bych jako k tomu řekla je, že vlastně ať si první věc uvědomí to, že ta situace je vytvářená umělá na schvál, aby si někdo myslel, že je lepší a někdo, že je horší. Protože vlastně vždycky ty rozdíly vytváří vlastně konflikt, že jo, a vlastně ty války. Takže já jsem spíš proto, aby jedinci vždycky začali pracovat v tom svým okruhu, sami se sebou, jasně, ale v tom okruhu, kam mají ten dosah, že jo, takže to je rodina, nebo přátelé, nebo pracovní okruh a takový to dejme radu, aby se změnil svět. Já to právě nemám ráda, takže já jsem taková tak fakt konkrétní, praktická a podívejme se na ten problém, co je teď. Já teďka, jak jsem tady ten týden, že jo, tak přátelé, známí, tam jsem byla pozvána obědy, večer, tady tak jenom běhám s tou agendou každou půl hodinu, hodinu někde jako jinde a snažím se opravdu jakoby nějakým způsobem rozsévat tu naději, ten klid a tu harmonii v těch určitých kruzích a už to, když jdete do restaurace a objednáte si nějaké jídlo a ten číšník se splete, tak vy mu řeknete, jejda, vy toho asi máte dneska hodně, že to není můj stůl, tak asi jste, běžte si odpočinout, požádejte šéfa, že byste si chvilku chtěl napít a namísto toho, Ježíši Maria, no to je hrozný, já už tady do té restaurace jako nepůjdu, protože oni ani tu obsluhu nemají dobrou. Víte, a já jako se vždycky snažím... Jak jsem to teďka řekla, tak já už zase to vnímám víc jako po česku a oni by to mohlo taky urazit, když mu řeknete, běžte se napít, máte to hodně. Jo, to tady u nás takovýhle prostě neplatí. Ale já vám zase řeknu, že to jako vy jste taková trošku už jako... Já když sem jezdím jako do těch Čech, tak jako já se nesetkávám že by se urážili. V poslední době s nepříjemnýma jakoby lidma, nebo ba naopak já kamkoliv přijdu, jako fakt, jako před pár lety to bylo jinak. Ale teďka, když já někam přijdu, tak lidi jsou milí, k dispozici, usměvaví. Ale je pravda, že třeba zase jakoby na dálku zahlídnu, že se někde někdo hádá o parkovací místo, anebo o místo v tramvaji, nebo jako je to takové, jako vnímám ten tlak mezi lidmi bokem, ale já vždycky, když přijdu, tak já jsem taková jako spokojená, takže vlastně, jak bych to řekla, nabalu nebo přitahuju lidi, s kterými se vždycky nasmějeme, popovídáme si, samozřejmě se zamyslíme, samozřejmě každý z nás jako řeší nějakou těžkou nebo krizovou životní situaci, na něčem se zamýšlí, ať je to nemoc nebo nějaký rozchody a takhle, tak to vždycky spolu analyzujeme a popovídáme si, ale
že by nějak úplně přímo bych třeba já osobně si zažila něco negativního za poslední, vám řeknu, 2 roky v Čechách už ne. Ale dřív jako jo. Takový ty, no, takový to, no jako, to vám ani říkat nebudu. Jako prostě, jako, že útočil na vás, na vaši osobu. Ano. Kvůli tomu vzhledu, ano, že se malinko jako lišíte něčím. Ano. Tak jako to. Ale já zase potom řeknu, ale prosím vás. No. Já jako tak, ale prosím vás, vždyť já mluvím česky. Já jsem rozuměla, co jste řekl. A oni vždycky, aha, jako tak jako stůhnou, že? Jo, takhle, jo? Mm-hmm, někdy jako jo. Jsou tak překvapený, že prostě. Mm-hmm. A že ještě třeba nejste naštvaná, že jste na ně usmála. Ano. Tím je totálně jako zničíte. No, lidi. To bych jako právě chtěla spíš říkat, že když někdo někde nějak jakoby prostě to na vás jakoby pustí, tak proč i vy byste zas měla jako mu odpovědět, že jo, dám facku, jako dostanete facku a dáte další a to tady můžeme právě stát a fackovat se, že a dohodovat se o ty parkovací místa jako do nekonečna, jasně, že jo, to a spíš jako když už vidíte, že někdo nějak něco, tak vy se snažte jako zůstat právě v tom klidu a nějakým způsobem mu říct, no jasně, to jako chápu. Teďka nedávno jsem zrovna chtěla něco řešit a říkám si ne a budu v klidu, protože jak jsem komunikativní a veselá, tak se i taky umím vyrobit svoje. A když někde stojím a někdo mě předběhne ve frontě, no tak se prostě ozvu. Ale jsou dny, kdy si říkám, já nepospíchám, víš, to prostě. Ale jako jo, ale je to lepší. Ale je to opravdu je pravda, to jako a i když někdo pospíchá, já nevím, na té dálnici a v té frontě. Já teda jsem matka 2 dětí, vychovávala jsem je v Miláně a řeknu vám, že se mně stalo mockrát, že jsem pospíchala. Ale je zase pravda, že když jsem pospíchala... Tak v Itálii, že jo? Klakson, klakson. No jasně, no. Miláno, velkoměsto. Ale jako když jsem pospíchala, tak je zase pravda, že jsem nedělala jakože nic, když jsem předbíhala, že jo? Ale říká, prosím vás, já musím za 5 minut vyzvednout dítě ze školky a potřebuju, protože pak to druhý a oni někdy, jako samozřejmě běžte, že jo? Mm-hmm. Ale jako takový to hlavně nenápadně, no tak to máte pravdu, s tím taky nesouhlasím. Mm-hmm. Takže prostě říct si, když je něco potřeba. Že by už tady někdo něco potřeboval. Zrovna jsme o tom mluvili. Teďka to bylo fakt vtipný. Takže klakson, klakson a pán nás tady vytroubil. Po česku tady začal, nebo po italsku na nás nátlakem. Jako bylo to agresivní. Lekli jsme se. Bylo to už takový. Jako lekli jsme se. Jako hodně, no. No, jako, ale to je přesně ono, že oni ty Italové taky troubí, ale pak vy jste říkala, v Itálii nebo ve Španělsku by možná i vystoupila, zaťukal vám nebo kinko. Je to pravda, je to pravda. Ano, je. Oni sice zatroubí, protože v tu chvíli na té silnici, jako, jak to máte dát jako jinak to je, no jasně, oni jakoby upozorní, oni jakoby zatroubí, aby vás upozornili a počkají. A potom většinou se stane, že jakoby vystoupí z auta a zaťukají vám na to, na zrcátko, na okýnko a řekne, prosím vás, jako je, já bych tak potřeboval jako sem vyjet. I když má na to právo, nebo mu tam stojíte na jeho místě, nebo to. Ale teďka tady to taky hodně, jako já jsem je se lekla a vy vlastně taky, tak že? My trošku jsme okamžitě museli tak rychle tak se jakoby posunout. Tak jsme se posunuli a tak holky šikovný a už parkujeme zase o 20 metrů dál, takže samozřejmě možná za chvilku zase popojedeme, to vůbec nevadí. Ale co je zvláštní, opravdu já bych jako ještě možná pořešila malinko tu českou a třeba jižanskou nebo italskou mentalitu, kdy my třeba, teď jsme zase dělali takový náš evropský okruh, kdy jsme jeli po Evropě východní až do Řecka a z Řecka potom do Itálie. A když jsme jeli z Řecka do Itálie, tak na tom, v tom přístavu, kde čekáte na ten trajekt, tak v Itálii kde? My jsme jeli do Brindisi. A Brindisi. Dole už je pak jenom bary, že jo? Brindisi, ne? Brindisi. Brindisi. Tak Brindisi, my to tak říkáme. Já vím, no tak, je to trošku jinak. Tak my jsme ale čekali teda v tom řeckém přístavu, název říkat nebudu, nebo se zase naběhnu. A tam je to vždycky takový hrozně divoký, tam vás prostě večer naženou do toho přístavu a i když vám to jede třeba až ve 3 ráno, tak už tam musíte prostě v 10-11 být, protože pak se přístav zavírá a musíte čekat na tom místě, na tom čísle, odkud bude ta vaše loď odplouvat. No a protože je tam takový chaos a občas přijede nějaká jiná nákladní loď, která vlastně zabere vaše původní místo, tak najednou vy si třeba odskočíte někam na záchod nebo něco koupit a najednou ta fronta je úplně jinde. No a to se stalo přesně nám, my jsme se odskočili tam do toho vestibulu, auto jsme parkovali u toho čísla, kde nám měla odplouvat loď.
ale všichni už byli přeparkovaní jinde a my nevěděli kde. A za mnou přiběhl pán Ital, který předtím stál před náma. Úplně cizí člověk a ukazoval mi, že stojíme jinde, že se nás tam všim, aby jsme se nestratili. Ano, jo, to takže taky je, no. Tohle se stává stejně tak jako v Itálii. Se nám taky stalo, že prostě starší pan, který ani neuměl anglicky, tak viděl, že něco hledáme, tak se nám tam takový jako zapadlý vesničce, snažil pomoct. Teď jsem se chtěla říct, to bylo u Gargana, tak to jsem řekla dobře. Gargano, jo. Tam jsme byli kousek od Pešici, město, jestli vám něco říká, neříká, no, tak takový zapadlý. Máme rádi, nebo můj muž hrozně rád jako zajedené do těch turistických destinací, ale do takových těch vedlejších, kde tolik lidí není. A užíváme se tam opravdu jako tu pravou italskou nebo tu místní atmosféru. Jenomže pro mě, jakožto velmi komunikativního člověka, který bohu dík a někdy možná bohužel umí trošku i anglicky a malinko nějaký základy i té italštiny, takže já když potřebuju, tak opravdu ze sebe dostanu všechno. Tak se nám třeba stalo, že jsme byli v takové restauraci, oni tam říkají ty maselária, že jo, nebo jak to mají ty Moment. Jako restaurace se říká trattoria. Nebo trattoria. A když je tam maso, tak macelleria. Macelleria, ale to není jakoby restaurace, macelleria, tam se prodává maso a tohle vypípneme, to, co jsem řekla, já nechci prostě tady jako, už jste se mi smáli. No, to nevadí. No ale víte co, tam se mi stalo to, že prostě jsme přijeli po té dlouhé cestě, kdy jsme až štrejchlo, ne? Když jsme prostě jeli opravdu asi 10 hodin zase, než jsme se dostali do toho dalšího místa, byli jsme unavení, měli jsme hlad, tak jsme sedli teda do té macellerie, trattorie, Jestli to říkám dobře. A tam byly různý druhy masa a mohli jste si vybrat a oni vám to tam potom ugrilovali. No tak to mohla být macelleria, která měla vlastně malinký stolečka, vy jste si přímo vybrali to maso a dali. No ale jako je to všechno masa. No a my to absolutně neznali a prostě jsem chtěla poradit, no a ten číšník prostě mi poradit nechtěl a to, co jsem chtěla, ukazovala jsem, tak mi to nepřinesl a přinesl to dřív ještě k vedlejšímu stolu a měla jsem pocit, že opravdu někdy na jihu té Itálie jsou k těm turistům takový trošku jakože rezervovaný. Tak se mi to zdá, nebo je to tam tak? Já vám musím k tomu něco říct. No. Vy máte pořád takovou jakože tendenci a ti jsou hodně, ti jsou zlí a ti se k nám chovali špatně, ti se nám chovali dobře a takhle. Já to vnímám úplně jinak. Každý den člověk se ráno probudí a je i vy, i já, všichni, co se na nás dívají, některý den se probudíte a vyjdete ven, nebo jdete dolů s postelí tou správnou nohou a někdy tou špatnou. No. Takže já jako opravdu úplně nemám ráda říkat, a tam jsou hodně, a tam jsou zlí. Jako škatulkové. Ano, absolutně, protože všude jsou lidi takoví a jsou lidi makoví, jak se říká. A prostě jste měla, bohužel, neštěstí v uvozovkách, že ten den, ten člověk, tak třeba se večer pohád, a jasně, neštěstí, ne, jasně. Jako, že prostě ale smůl. Nebo jakoby smůlu na no, člověka. V tom, že který se špatně vyspal. Vyspal. Já to tak jakoby takhle. Mám takhle. No. A právě když už byl trošku nepříjemný, tak já bych zase nebyla na něho jakoby zlá, nebo nějak byla víc nepříjemná. Ale teďka, já to vnímám jakoby a fakt tak počkejte, jinak, tak teďka rozeberem tu situaci. Zkuste to. Já jsem přesně cítila z něj prostě, jak říkáte, ten špatný den. Nebo takovou tu rezervovanost vůči nám. A chtěla jsem mu říct, hejte, jako já jsem se vás tady ptala, já jsem vás tady prosila, jakože chci s tímhle poradit. Vy jste mi neporadil, tady mi to mrsknete, doneste mi tady suchou housku místo toho, co jsem chtěla. Asi víte, že tohle jsem. A chtěla jsem to tam prostě začít rozebírat. Jenomže můj muž řekl, že on tomu říká, že vychovávám lidi. Ale já to beru tak, že já se toho člověka právě se snažím přijít na to, proč je zrovna ten den takovej, proč zrovna k nám, proč takhle. A třeba by byl druhý den už lepší. A já si myslím, že tím spíš naopak jako rozdám to pozitivum, to myšlení pozitivní. Že příští den přijde někdo taky třeba z dálky, taky nebude vědět a on už se k němu třeba bude stavět líp. Ale ne ten Čech, jakož to beru můj muž, prostě řekne, ne, prostě nebav se tady s ním, zase tady budeš něco řešit. A on to hned bere negativně, jo. A já to beru tak, že prostě já bych to jako, pořešila. Že to jakoby cítíte, že to jako máte nějak vyřešit, aby to jako bylo vlastně trošku tak podle vašeho. No tak já samozřejmě, protože mám hlad a chci jíst. No, tak já
A jako popravdě řečeno, nemám špatné zkušenosti s jihem Itálie, ba naopak, oni ne, to čím, já vůbec tak jsem nechtěla jakoby, říct. A spíš jako jestli, na jich sede, spíš tak jsou spíš vstřícní, já si fakt myslím, že třeba ten člověk neměl zrovna dobrý neměl den, nebo ale... Nebyla sympatická, to se může stát, přitom já taková dobrá na, duše. No, třeba zrovna na jihu Itálie, tam se opravdu může stát, že jdete do nějakých, jak říkáte, že rádi zajíždíte do nějakých zákoutí, kde právě jako je co nejmín turistů. A často se stane, že když někde někam jakoby zajedete, tak zaparkujete a cítíte, že někde voní něco a jdete po té uličce a vidíte, že lidi tam sedí venku, že v létě často mají jako před domem, i ve Španělsku na jihu, prostě stůl před domem a jí před domem a mají tam těstoviny, nebo ve Španělsku tu paeliu s těma rybama, že? A když jdete kolem, tak oni se zeptají, máte hlad, už jste jedlo? Řekám, jako dají vám úplně cizí lidi no taky. No jasně, to je jako... No a vidíte, a to já bych nešla, to jako zase, kdyby mi takhle, mě by to no, bylo asi to. Blbý. A já bych šla, já bych šla to ne... sem a bylo to, a to super, a jsme moje, přátelé. To už je ta moje česká jakoby převýchova, no, jo? No a vidíte to a vy říkáte, jak to, že vlastně jako Češi jsou tak jakoby, že zaražení a nezdraví a toto. A pak jedete na jih a říkáte mi, kdyby vás někdo oslovil, pojďte se najest. Tak vy byste nešla. No tak ze slušnosti asi jo, ale chvilku by mi to trvalo střeba. Ale to je, vidíte to, a to je ono. A o tom se vlastně jako by bavíme, že vlastně jako zakřiknutej a proč ne, tak když ale... tě někdo chce pohostit, ano. Tak jako... Jakože šla bych ze slušnosti asi pak už, jo, ale říkám, ale lekla už to, byste špa, se ale toho. To je špatně. No a to je to stejný, vy byste se lekla toho a někdo se lekne toho, že vy ho chcete pozdravit a on se lekne, že ho zdravíte. A to je vlastně, když se nad tím jako zamyslíte, rozumíte, to je furt takový kolečko a vlastně nám se nelíbí na někom něco, co vlastně sami děláme, ale v jiné formě někde jinde. To je ono, to je pravda, tak prostě být kritický i hlavně k sobě, že jo, taky. Pořád s tou kritikou, jo. Proč být kritičtí? Já spíš říkám, chvalme se, v čem jsme dobří a úspěšní, a pak zamysleme se, co nám moc nejde, na tom zapracujeme. Ale abychom se kritizovali, já se nerada kritizuju, protože já kritiku vnímám hodně jako negativní. Ale je pravda, že je jako záleží, no, jestli ta kritika je negativní, anebo jako destruktivní, anebo je konstruktivní ta kritika. Jo. To právě, a lidi, co velmi kritizují, tak mají tendenci 80% kritizovat a 20% dávat tu věc, jak to vlastně řešení, jo, jak to vyřešit. A já vždycky říkám, víte co, je lepší 20% kritizovat a 80% si popovídat, když ten člověk má zájem o tom řešení. Dobře, no, takže nekritizovat a brát to prostě všechno jako tak po sluníčku pozitivně. Po sluníčku? To už je zase moc. To už je zase moc. To zase úplně po sluníčku, ne, ale jako úplně kritizovat to. Jo, pardon, jsem se taková, že mám rád, vypadlý mikrofon. Po sluníčku úplně jako ne, ale... Prostě tak jako v klidu a s odstupem a proč bych pořád někde nějak jako z něčeho dolovala nějaký jako výsledky, nějaký informace výsledný prostě. No. No, tak ještě jsem se chtěla zeptat, proto... Ale ještě pardon, ano. Že přerušu, ale tím nemyslím jako, že máme být pasivní, jo, to absolutně, to jako aktivní, ale jako vytvářet tu aktivitu jako takovým jakoby jiným způsobem, ne tím jako, že musím to probojit, jako klidu, protože vlastně díky tomu klidu a té vyrovnanosti vlastně můžete dosáhnout mnohem větších výsledků a úspěchů, že? Tak já to pak pustím a budu si to poslouchat před spáním, co mi tady říkáte. To třeba zkusím trošku uklidnit. No. No a my jsme se tady bavili o tom, vy jste říkala, 168 dní v roce je tady zataženo. To taková, jsem četla, no. Nebo jste četla takhle. Já prostě. Jsem četla takovou jako zajímavou věc právě, že Češi a proč a takhle. A že jako jeden z důvodů může být i je to. Já teda jsem to letos a loni jsem to začala vnímat taky nějak extrémně víc. Možná i proto, že prostě ten sníh nějak tak jako dřív prostě bylo víc v létě. Když už byla zima, tak byla aspoň trošku taková jako, že zima se sněhem, teď už je to takový jako taková veselější. Tak byla veselější, teď je to fakt jenom prostě o tom dešti, o tom možná i proto ty nálady tak furt padají. Dobře, nebudem furt řešit ty nálady.
těm lidem, ale jako jo, je tam možná, že chybí to Dčko, že jo. A vidím, že prostě, nebo myslím jako tento sluníčko a tak, a vidím teda, že žijete na tom jihu, tak prostě toho sluníčka máte dostatek, máte, pak jste takhle jakože pozitivně nabitá. Tak je to možná i proto ty Italové pak vylezou z toho auta a mají tu prostě, mají to srdce tak jako otevřený, že se nebojí zaťukat na to okno, věřte protože... tomu, no. Že vlastně fakt, já vím, jakože to slunce, to počasí fakt dělá hodně. Hmm. A když vlastně takhle, já si takovou myšlenku, co mě teďka přišla, že vlastně, když je určitý národ vychovávaný tomu, aby byl naučený neustále se nechat manipulovat a ovlivňovat zvenčí, tak samozřejmě potom je závislý i na tom počasí. Hmm. Ale když zase je národ vlastně vychovávaný v tom, jakoby od dětství k tomu vážit si svý hodnot a vážit si sám sebe a chválit se a takhle, tak vlastně je fakt jakoby víc, jak bych to řekla, ucelený. Hmm. A není to tak lehký, aby ho něco z toho venku jakoby ovlivňovalo. Takže já si myslím, že už je to tak jako od malička. Nejenom počasím, ale tou výchovou, těma principama, který tady ano, máme. Ano, já právě jako by všem maminkám nebo rodičům, že bych spíš jako, jestli si můžu dovolit, že jsem dvojnásobná jako matka taky, takovou radu nebo myšlenku, že fakt vytvářet nebo vychovávat v těch dětech mnohem víc sebevědomí, a mnohem víc jako té sebelásky. Hmm. Já to tak vnímám, protože oni potom jako, když jsou jakoby fakt jakoby ucelení, nebo takový jako víc jakoby kompletní, jako komplet. Jo, a teď se přesně zase mě napadla jedna věc, jste řekla jednu věc důležitou, čeho jsem se tady všimla. Lidi se tady nemají rádi. Jako sami sebe. Sami sebe. Ano. Oni se nemají rádi. Nemají se právě rádi. A z toho důvodu, když se tomu vrátím, budu dělat ten kurz v Praze, co se vlastně jmenuje jakoby Dajná moc čísela vztah, jako o numerologii. A každý, nebo hodně lidí mě říkalo vztahy, ale já jsem jako single, nebo já jako... A já říkám, ale prosím vás, teď jeden z nejdůležitějších vztahů je vztah sám k sobě. Takže když vlastně máš vyřešený vztah sám k sobě, no tak potom můžeš vlastně nějakým způsobem řešit vztahy a tu komunikaci s těma ostatníma lidma. Takže já jako, to je velmi jako důležitý postřeh, nebo to, co teďka říkáte, protože já jsem fakt proto, aby lidi... A vy se máte ráda? Mám. Moc? Já si myslím zdravě. No já mám taky Jordanku ráda, to víme už, to se asi tím netajím. Je to důležitý, jo, no. Protože když se máme rádi, tak můžeme mít rádi ty ostatní a těm ostatním předávat jako. Pomocný. Jako opravdu, ale já si myslím, že je to tak, no. Tak ten život se dá prostě vnímat úplně jinak celkově. Dá. No tak já myslím, je něco, co jsme si ještě neřekli, co byste ještě chtěla, aby zaznělo? Mějte se rádi, ale jako mějte se rádi sami sebe, to je tak, jako když řeknete, mějte se rádi, tak každej si, to je to krásný, že každej si už z toho jako vezme to svoje, takže buď to si mějte rádi jako sami sebe, anebo mějte se rádi jakoby v té rodině, nebo se mějte rádi v té firmě, nebo se mějte prostě rádi na té ulici. Prostě to tak jako... Zdravte se, usmívejte se na sebe, jo. Zdravte se, usmívejte se. Nebojte se pozdravu, jako to vás nezabije. A když budete troubit, tak ono stačí jednou a chvilku počkat, protože třeba zrovna ten člověk, já nevím, pokládá a bez vedlejší gestikulace. Jo, taky no, setinu sekundy ten mobil a snaží se nastartovat, jo. To tady jako fakt bylo teďka hodně silný to vytroubení. Tak jo. Jako to bylo potřeba, aby možná to zaznělo, aby jsme viděli v praxi, jak to opravdu vypadá tady v Čechách. Ale vidíte, že jsme zůstali v klidu. Ale jo, jako to zasmáli, vlastně... ale právě ostatní zase jako říkají, no tak ty na mě troubíš a stáhnu okýnko a tohle a jako, ale proč? Proč? Jo, to je pravda, no. Zasmějem se. Protože vlastně potom vy jste vysunutý a naštvaný a pak se musíte dávat dohromady a zrovna jdete na nějakou tu schůzku a pojedete tam nervózní, protože na vás někdo troubil. Jako musím říct, že neskutečně funguje ta věc, jak si říká, že se přidává ta dobrá nálada a ten úsměv, že někdo se na vás usměje. Vy máte hnedka lepší den, protože se na vás usměje úplně cizí člověk. A vy se potom usmějete na dalšího člověka. Blbý pak to překvapení, že vy se furt smějete jak jeli mánek a narazíte. A pak ale za váma někdo přijde a říká, prosím vás, to jste si jako dala. Jako, já bych chtěl taky. Ale jako to je to vtipný, jo. Ale
Říká, nic, dobrou náladu a ráno trochu čaje, že jo? Ale... Taky říkám, taky čaj. Já bezinkovej mám hrozně ráda, lipovej a šíkovej. Já s mlíkem. A tak ještě na závěr bych se zeptala, protože myslím si, že na jihu Evropy, zkrátka kde žijete, ano. Si myslím, že vám toho moc jako nechybí. Pokud tam máte svýho muže, děti, máte tam přátelé, tak je něco z Čech, co prostě vám tam vyloženě chybí, no, po čem občas jako si zastesknete, že byste tam chtěla, jako nebo... Tak je to fajn, že já sem teď jakoby dojíždím a Čechy mají svoje kouzlo, jsou krásné. Já miluji Českou republiku na jaře a na podzim a třeba i před Vánocem. Já jsem tady před Vánocem jako strávila 14 dnů a objela si ty trhy vánoční, že, ty stromečky a měla jsem to štěstí, že všichni říkají v Praze nikdy nesněží a já jsem si tady zažila v prosinci jakoby sníh a minus 11 a vlastně když jsem přijela v pátek v noci, tak zase všichni říkají, ale v Praze nikde nesněží a já jsem v sobotu ráno vstala, měla jsem schůzku a otevřu okno tady na hotelu a všude úplně bílo, že, takže jako říkám výborně, takže zase ta nadílka. No, co mě z Čech chybí? Vozím si pravidelně granko, znojemské okurky. Mohli by nás sponzorovat. Mohli by. Takže to tam znojemské. Není. To tam není. Jako no jako. Není. Tak chleba. Chleba, vím, že vždycky hodně říkají, že mají chuť na chleba na české. Chleba, no. I jako co se týká třeba nějakých těch potravin, že jo. A potom já miluji přírodu v Čechách a ty procházky a zámky a historii. A ale proto si vždycky zajedete, proto když vám to chybí tady ty věci, tak se pro mě absolutně každý rok na podzim, aspoň týden, já si přeju být v Praze, protože když je takový to babí léto a padají ty listy, že a takhle, tak ona to má fakt svoje kouzlo. A já si myslím, že vlastně, já nevím, Karlův most, ta hra, ta tam vyhlídky a takhle, je krásná prostě Praha a nejenom Praha, že jo, i se mi velmi líbí třeba Písek nebo Brno, že jo, nebo když jedete Telč, nebo teďka mě jako nebo Karlovy Vary. A jako fakt těch měst je tady tolik jo, se, no, a vlastně člověk si kochá a je spokojený. Spíš jako, že prostě ty materiální věci nebo ty potraviny třeba, které no, typický, tak jako to potraviny, říkala, takže jsem prostě... říkala, okurky, granko, co, takže co granko, byla jsem velmi smutná i myslím, že právě už se jakoby neprodává, pamatujete si, byla taková fialová čokoláda, jmenovala se Barilla? No, to už vy jste asi o dost mladší teda než já. To, jo. No, to by možná tu jsem třeba záňa a pak si třeba odvážím čokoládu Margot a všichni, fuj, říkám, jak fuj, to je jedna z nejlepších čokolád, tak to se jako všichni smějou. No a potom, víte co, neumí opravdu uvařit aj nejlepší kuchař v Itálii. Knedlíky. Například meruňkové knedlíky, švestkové knedlíky a nebo krupičnou kaši. Aha. No, to je zajímavé. Takže je to jako... A já jsem se přitom naučila docela dobrou pizzu, tak oni by se mohli naučit knedlíky. A dneska zrovna jdeme na oběd a známí mě říkají, co by si dala? Já říkám, dala bych si gnocchi bramborový s makem, s máslem a s cukrem. Tak se začali tak strašně smát. Já říkám, ale já to prostě jako nikde tam nemám, že jo, na mak nebo... Takže jdeme jako na takovýhle správný, jako starý český jídlo. Klasický jídlo. No. A už tak se fakt těším. To vám závidím a já se zase ještě spíš vám závidím potom, jak se vracíte vždycky do toho tepla. Takže přemýšlím o tom právě, že bych se taky dostěhovala někam do teplých krajin. Fakt? Ono je akorát fajn. Děti tady mají školu, že jo? Takže no, ale ono je fajn vždycky jakoby trávit, když jako to práce, že jo, nebo takhle, když je možnost, tak trávit chvilku tam a chvilku tam. Protože zase úplně pořád jakoby teplo. Já jsem ráda, když jako přijedu sem a, máte změnu, a mám tu čepici na hlavě, že? Si můžete někdy vzít. Tak no. No, tak já zatím asi děkuju a možná třeba někdy příště. Já děkuju. Děkuju vám za rozhovor. Hezky. Já děkuju moc vám a všechny vás zdravím. Mějte se.